Já asi v úvodu bych se měl omluvit, protože ta anotace, co jsem posílal, je nakonec něco trošku jiného. Já jsem se snažil udělat křížem krážem spektrem včera přes den a u 74. slajdu jsem to vzdal. Takže to se prostě za jednu přednášku udělat nedá. Tak jsem to roztrhl na dva kusy a dneska bych udělal tu dlouhovlnnou část, rádiové vlny, mikrovlny, infračervený obor a viditelný obor a někdy na příště si necháme ultrafialový obor, gamma obor, rentgenový obor, protože nebylo to v mých silách, to bych snad do jedné přednášky, respektive bylo by to v mých silách, ale vy byste to nevydrželi, jsme tady byli příliš dlouho. Samozřejmě, že pokud chodíte na hvězdárnu, tak víte, že viditelné spektrum je pouze velmi, velmi malou částí oboru elektromagnetických vln. Tohle ale nebylo známé od jak živa. To vlastně vyplynulo z experimentů, které se dělaly ohledně elektřiny a magnetismu, kdy se postupně ukazovalo, že elektrické a magnetické děje spolu souvisí, že kolem vodiče protékaného proudem vzniká magnetické pole, když pohnete magnetem, tak vzniká zase elektrické pole, že obě ty skupiny jevů jsou provázané a James Clerk Maxwell sepsal všechny ty dosavadní experimentální poznatky do monumentálního díla a složil ty zákony do jedné soustavy rovnic. To dílo vyšlo v roce 1873, nazývá se Pojednání o elektřině a magnetismu, má to dva svazky, každý z nich 1100 stran. Dnešnímu člověku je to dosti nečitelné, protože to píše v kvaternionech a nejsou takové ty současné rovnice krásné s rotacemi a divergencemi, je to všechno napsané ve složkách a navíc je to napsané poněkud chaoticky. Těch Maxwellových rovnic je tam asi 30, některé jsou závislé na jiných, takže pak musel přijít Heaviside, který vyškrtal ty nadbytečné věci, udělal mu v tom pořádek a udělal tu soustavu, kterou dneska používáme. Potom se dlouhou dobu těm rovnicím říkalo Heavisideovy rovnice, až na přímý tlak Alberta Einsteina, že by se mělo říkat Maxwellovy rovnice, protože objevil Maxwell, se zase začalo říkat Maxwellovy rovnice. Nicméně situace byla taková, že ty rovnice byly v pořádku, jenom jich tam bylo větší množství, než bychom si dneska představovali. A pokud by se chtěl někdo do toho díla zahledět, tak na aldebaran.cz v sekci studium je ke stažení v PDF-ku. Je to opravdu monumentální a stojí za to tím zalistovat. Taky jsou tam znovy principy, kdybyste se chtěli trápit ještě trošičku v širším slova smyslu. Tam jsem nedávno hledal, v čem Newton vlastně vyjadřoval sílu, že jo? Protože Newton neznal. Tak... Nakonec to vyjadřoval v takových obskurních jednotkách, který jsem... Grains se to jmenovalo. Co to je? Zrno, no. A je to nějaký žitný zrno. A je to vlastně tíže jednoho žitného zrna v tom vyjadřoval sílu. Dneska máme Newtony, už na zrna můžeme kašlat. No a tohleto dílo bylo zajímavé tím, že když složil dohromady ty děje elektrické a magnetické do jednoho teoretického hávu, tak dostal celou řadu předpovědí, které do té doby nikdo neznal. První z těch předpovědí byla, že světlo se šíří vakuem, že k sobě nepotřebuje žádné prostředí, což bylo v té době docela... To je posmíková řeč. Ale dobrá. Zafungovalo. Takže první vlastně novinka byla, že světlo se může šířit vakuem, což do té doby nikdo netušil a experimenty později tomu dali za pravdu. Další novinka byla, že světlo není samo, že to elektromagnetické vlnění bude mít vlny kratší i delší, což se ukázalo také pravdivé. Vy jako
lidé seznámení s astronomií nepochybně víte, že to spektrum je nesmírně široké. Ale poprvé se to objevilo v tomto díle, že světlo není samo a že elektromagnetické vlny budou delší a kratší a obě ty části čekaly teprve na svůj objev. No a potom z těch rovnic vyplynulo, že rychlosti při vysokých rychlostech se skládají úplně jinak, než jsme zvyklí z mechaniky. V mechanice rychlosti pouze sčítáme, že jo? Když pomatený teenager běží po střeše jedoucího vlaku, no tak na nádraží sečteme obě rychlosti, máme výslednou rychlost a celkem se tomu nedivíme a funguje to. Ale když máte vysoké rychlosti, jako je rychlost šíření světla, tak už tohle to neplatí. Dokonce se ukázalo z Maxwellových rovnic, že světlo by mělo ve všech souřadnicových soustavách se pohybovat stejnou rychlostí. No a pokud máme dvě vědní disciplíny a každá předpovídá něco jiného, mechanika, že se rychlosti sčítají, elektřina a magnetismus, že se skládají složitějším způsobem, no, tak je třeba experiment, který rozhodne, co je správně. A to byl Michelsonův Morleyův experiment, který rozhodl, že správně je elektrodynamika Maxwellova, a bylo tedy třeba opravit mechaniku. To udělal Albert Einstein a vznikla z toho speciální relativita. Takže vidíte, jak jedna takováhle dvojkniha, jak zasáhla naše znalosti a vlastně rozmetala tu naší fyziku na cimpr-campr, protože z toho vznikla speciální relativita, později ještě obecná relativita a dozvěděli jsme se tedy, že světlo má své bratříčky na delším i kratším konci spektra. Na tom delším konci spektra rádiové vlny nalezl v roce 1888 Heinrich Hertz. Tenhle obrázek většinou asi budete znát, on je hodně profláklý. Původ je z americké NASA. Konec konců mi to vždycky evokuje, když v médiích potřebují nějaký jev jako posvětit, že je opravdu správný, tak napíšou vědci z NASA. Bez jakýkoliv citace. A to funguje, opravdu to funguje dobře. A tak tohle opravdu pochází z NASA, není na tom nic závadného, jako u jiných věcí. Máte tady jednak teda rozdělení spektra od rádiových vln až po obor gamma. Typické rozměry těch jednotlivých vln i jejich zdrojů. Rádiové vlny jdou až do stovek tisíců kilometrů vlnová délka, ale ty typické, s kterými se setkáváme, jsou, dejme tomu, v metrech a desítkách, stovkách metrů. Mikrovlny 10 na minus druhou metru centimetry třeba, typický rozměr nějakého živočicha, infračervené záření, typický rozměr knoflíková dírka, špendlík, ta špička samozřejmě. Světlo máme ve stovkách nanometrů, od nějakých 400 do 700 nanometrů, tak to je rozměr prvoků. Ultrafialové záření rozměr molekul, rentgenové záření rozměr atomů a gamma rozměr atomového jádra. A samozřejmě každá z těch entit, když se začne v ní něco dít, tak produkuje záření, který je nejpřirozenější. Čili atomy na těch vnitřních slupkách generují rentgenové záření, atomová jádra při svém rozpadu generují gamma záření a tak dále. Čili ty jednotlivé věci generují srovnatelné elektromagnetické signály. Další asi hodně profláklý obrázek je věnován propustnosti naší atmosféry. Máme to obrovské štěstí, že je propustná pro vizuální obor, respektive měl bych to říci obráceně. My jsme se tomu přizpůsobili samozřejmě. Člověk, který se vyvíjel pod zemskou atmosférou, tak mu byla dána čidla na to záření ze slunce, které prochází a prochází bez zbytku, takže se nám vyvinuly oči. Pak je tady ještě jeden obor, kde prochází elektromagnetické záření z vesmíru, to je rádiové okno od 1 cm do 10 metrů. A je teda historickou otázkou, proč nemáme čidla taky pro tento obor. Já osobně si myslím, že je to dané tím, že ta jednotlivá čidla by měla být velikostně srovnatelná s tou vlnovou délkou a my jsme moc mrňaví, my máme 2 metry, že jo, a představte si, že bychom měli nějaký 10-metrový plachty a abychom detekovali rádiové záření, to prostě
nebylo technicky možné, takže ta příroda nám to nenadělila. Ale ty větší živočichové by klidně mohly mít. Potom dál je to všude už neprůhledný. Samozřejmě trošičku prochází infračervené záření. Tam jsou problémy s vodními molekulami, které ho velice intenzivně pohlcují. Čili infračervené záření můžete ve vysokých výškách sledovat, nebo někde, kde mrzne a ty vodní molekuly jsou zmrzlé. Obecně tady možná ještě jedna jazyková záležitost. Tady u těch rádiových vln velice důsledně jazyk český rozlišuje mezi rádiový, to je to, o čem se budeme bavit, a radiový, to je prvek radium. Takže my se nebudeme bavit o radiovém okně, ale rádiovém okně. A tady ta čárka, prosím, která se zdá, že chybí, tak ona je tady. Nevydržela tíži. To je ona, jo. Rádiové okno. Samozřejmě potom, když jsou slovní spojení radiogalaxie, radiolokátor, tak už je to zkrátky. Co se týče toho, jak tato záření přijímáme, tak standardně, že jo, v optickém oboru používáme CCD čipy. V podstatě můžeme použít téměř pro jakýkoliv obor, ale už nejsou tak výhodné. Takže pokud půjdete třeba k infračervenému záření, tak tam je výhodnější bolometrická pole, která vlastně jsou detektory tepelného záření, detektory tepla. A když půjdete ještě do větších vlnových délek, tak jsou přirozenější pro zachycení radiometry, takové trubičky, trubičkovité antény, které zachytí i ty vlny velkých vlnových délek. Čím větší, tím větší trubku musíte mít samozřejmě, aby vám toto chytla. Takže ne všude s tím klasickým CCD čipem můžeme uspět, pokud jsme v těch dlouhovlnných oborech spektra, tak se tomu přizpůsobují detektory. No a začneme velice krátce optickou astronomii, protože nechci ji rozbírat, aby mi zbyl čas na ty ostatní vlnové obory, takže jenom je to několik slajdů. Pokud hovoříme o optickém oboru, tak je to od 380 nanometrů po 700 nanometrů, to je to optické okno, které prochází zemskou atmosférou. Pokud jsme pod 380 nanometry, jde o ultrafialové záření, pokud jsme přes 700 nanometrů, jde o infračervené záření. Čili tady jsou ty hranice jasné, u těch ostatních oborů ty hranice, prosím, tak krásně jasné nejsou, protože každý vědní obor si udělal tu hranici někde jinde. Jo, takže máme problémy třeba s hranicí mezi mikrovlnami a rádiovými vlnami, protože některé vědní obory to dávají do centimetrů, jiné do milimetrů, jiné třeba do desítek centimetrů. Takže tady je to spíše otázka dohody, ale u toho vizuálního oboru je to jasné. To jsou hranice, kde to světlo je pohlcováno minimálně a prochází na povrch Země. Co se týče vizuální astronomie, tak ta začíná Galileo Galileem, který byl seznámen s objevem dalekohledu, ten byl objevený v Holandsku a sám tento objev uspůsobil pro astronomická pozorování a podařilo se mu vyrobit dalekohled, na kterým bychom dneska ohrnuli nos, ale v každém případě s tímto přístrojem byl schopen vidět krátery na měsíci, pozorovat fáze Venuše, objevil měsíčky Io, Europa, Ganymed, Callisto, rozlišil hvězdy v mléčné dráze, pozoroval sluneční skvrny. Dokonce téměř objevil prstence Saturnu, ale splývalo mu to, takže viděl vlastně jako takovou trojitou hvězdu, nikoliv prstence, jak by se slušel a patřilo. Jak šel čas, tak jsme stavěli větší a větší dalekohledy. Asi jeden z takových těch prvních velkých dalekohledů postavil William Herschel. Fascinující člověk, který dělal jednak experimenty, jednak teorii, katalogy a vyrobil tento dalekohled se zrcadlem o průměru 1,2 metru, ohniskem 13 metrů. A vlastně místní tomu říkali ďáblův přístroj, docela se toho zpočátku báli. Ono to vypadá velice monstrózně. A tímto dalekohledem pozoroval oblohu, učinil celou řadu objevů
a začal systematizovat různé objekty. A to je vlastně počátek toho katalogu NGC, který dneska používáme. Ale on sám ho nedokončil, pomáhala mu s tím jeho sestra Karolin a jeho syn John. Takže nakonec ten NGC katalog je dílem celého toho klanu rodiny Herschelů. William Herschel, co se týče dnešní přednášky, nás bude zajímat také tím, že objevil infračervené záření. Čili ten vlastně ukázal, že světlo pokračuje infračerveným zářením. K tomu se ještě vrátíme, bylo to roku 1800, kdy objevil infračervené záření. Potom byla doba, kdy jsme začali dalekohledy vynášet na oběžnou dráhu, protože se tím kompenzovala turbulence atmosféry, která nám strašně vadí, že jo, v těch optických přístrojích a zdála se být nepřekonatelnou, no tak vyneseme dalekohled na oběžnou dráhu. O tom snili generace fyziků a do života to uvedl Lyman Spitzer, který sehnal peníze na stavbu toho dalekohledu. A v roce 1900 byl vypuštěn Hubbleův dalekohled na oběžnou dráhu, aby pozoroval nad atmosférou Země. Pohybuje se ve výšce slabě pod 600 km, kde teda je to bez turbulencí, bez ničeho. Jenomže čas pokračoval a lidé se naučili i ty turbulence kompenzovat. Ukážeme si jak. Takže dneska není žádný důvod, aby na oběžné dráze byl optický dalekohled. Samozřejmě musíme jít na oběžnou dráhu, pokud chceme pozorovat rentgenové záření, pokud chceme pozorovat infračervený signál, ultrafialový a tak dále. Takové dalekohledy musíme být na oběžné dráze, protože tyto signály Země pohlcuje. Ale u vizuálního oboru to dnes naprosto není potřeba. Navíc pozice dalekohledu na oběžné dráze je docela špatná, zejména u toho dlouhovlnného oboru, protože Země sama září. Září v infračerveném oboru, v mikrovlnném oboru, v rádiovém oboru a to velmi intenzivně. Takže ty přístroje samozřejmě lepší dávat do Lagrangeho bodu L2, který je 1,5 milionu kilometrů od Země směrem od Slunce, kde už ty parazitní signály z naší Země nejsou. Třeba ten nástupce Hubbleova dalekohledu, dalekohled Jamese Webba, který bude mít průměr zrcadla nějaký 6,5 metru, tak bude také umístěný v tom Lagrangeově bodě L2. Ale nikdo už by dneska neudělal optický přístroj, protože je to příliš drahé někde ve vesmíru. I ten dalekohled Jamese Webba bude dominantně pro infračervený obor a nikoli pro ten obor optický. Hubbleův dalekohled tedy byl vlastně první a poslední optický přístroj na oběžné dráze, protože těsně po tom roce 1990 se zvládla aktivní a adaptivní optika, které dokáže, adaptivní optika dokáže kompenzovat turbulence atmosféry, aktivní optika dokáže kompenzovat průhyby zrcadla, takže už nebylo nutné vynášet daleko na oběžnou dráhu. Tak, co se týče těchto nových technologií, které vlastně odsoudili Hubbleův dalekohled poslednímu přístroji na oběžné dráze, tak ty byly poprvé testovány na dalekohledu New Technology Telescope, NTT, dalekohled pro nové technologie. Průměr zrcadla měl 3,5 metru, byl umístěný na Evropské jižní observatoři na La Silla, to je v Chile v Atakamské poušti. A všimněte si toho data, kdy to bylo testováno 1989. Hubbleův dalekohled startoval 1990, ale byl připravený už 1985, měl startovat dříve, nestartoval kvůli haváriím raketoplánů, takže ten start byl odkládán. A v podstatě, když Hubble startoval, tak už se uměla kompenzovat turbulence atmosféry. Jsou dvě technologie, a první se nazývá aktivní optika. To je kompenzace nízkofrekvenčních průhybů, nízkofrekvenčních chyb. Ty vznikají zejména na primárním zrcadle a můžou vznikat tíží toho zrcadla, když se to zrcadlo prohne, můžou vznikat větrem, který proudí do kopule, může to být, když se dalekohled natáčí a rozklepe se to hlavní zrcadlo,
Toto všechno se dá kompenzovat pomocí hydraulických systémů, říká se tomu aktuátory, které jsou pod zrcadlem a podle aktuálního stavu toho zrcadla prostě působí tady takový písty a prohnou tu plochu toho zrcadla do správné plochy. Ale přímo na primáru se to dá dělat jen pro nízké frekvence, čili nějaké 3/100 Hz. To jsou v podstatě opravdu ty průhyby, které zafouká vítr a s periodou 20 sekund se vám to zrcadlo prohne, tak se to dokompenzuje. Ale není možné takto kompenzovat průblesk v atmosféře, to jsou se to děje. Na tom NTT se také zkoušelo kompenzovat vysokofrekvenční záležitosti, tomu se říká té technologie adaptivní optika, a to se nedělá na primárním zrcadle, to se dělá většinou na terciálním zrcadle. A dělá se to tak, že se vlastně sledují turbulence atmosféry a sledují se pomocí nějaké hvězdy. Ideálně, když chcete pozorovat nějaký objekt, tak když v těsné blízkosti toho objektu svítí hvězda, tak je to naprosto v pořádku a vyhodnocuje se svět té hvězdy, jak vlastně probíká. A počítač na tom terciálním zrcadle chvěje v protifázi, aby se toto kompenzovalo a na tom primáru byl čistý obraz. Samozřejmě ale ne u každého objektu se najde v těsné blízkosti nějaká hvězda. Naopak většině objektů, které pozorujete, zejména v hlubokém vesmíru, žádná hvězda není, takže potom se dělá hvězda umělá. Tomu se říká laser guide star a laserový paprsek svítí do nebe a jsou dvě možnosti, kde to nebe rozsvítit. První je v 90 kilometrech, kde je typicky sodík, který je schopen svítit. Mimochodem tu sodíkovou čáru v této výšce objevil Vesto Slipher na observatoři ve Flagstaffu. Vesto Slipher je ten muž, který jako první pozoroval červené posudy extragalaktických mlhovin a byl velice malý krůček od objevu expanze vesmíru a také objevil sodíkové čáry v horních vrstvách atmosféry. No a druhá možnost je tím laserem využít rádiovou difúzi v nižších výškách, to se ale dneska moc nedělá, většinou se do těch 90 km, protože samozřejmě ta umělá hvězda má pořád problémy s tím, že je v konečné výšce, čili není to skutečná hvězda, a že má konečný rozměr. Ten obláček, který se tam rozsvítí, má konečný rozměr, čili tu hvězdu to plně nenahrazuje, ale postačí to, aby analýzou obrazu té hvězdy se dala potlačit turbulence atmosféry kmity terciálního zrcadla v protifázi tak, aby v ohnisku byl ten obraz klidný. Tady máte potom ukázky obrazu bez adaptivní optiky s adaptivní optikou, bez adaptivní optiky s adaptivní optikou. Myslím, že ten rozdíl je naprosto jasný. A když se tahle technologie objevila, tak bylo jasné, že nikdy už další Hubble nebude, protože optický dalekohled vynášet na oběžnou dráhu je nesmysl, je to příliš drahé. A pokud se pozorá v optickém oboru, tak těmito technologiemi můžeme stavět zrcadla i do desítek metrů veliká. Největší dalekohledy pro optický obor asi všichni budete znát. Verilage teleskop, to je 8,2 metrů průměr zrcadla, je to celistvé zrcadlo. Potom další je Keckovo dvojče, to už je segmentované zrcadlo, to má průměr 10 metrů, ale je to z šestiúhelníků stavěné, Hobby-Eberle teleskop. Tohle je docela zajímavý přístroj, Large Binocular teleskop, který je vlastně triedr, vlastně dvě zrcadla 8,4 metrů průměru, která synchronně pozorují oblohu. A další dalekohledy velkých rozměrů. Díváme se na ty největší přístroje z největších, Keckovo dvojče, 10-metrová segmentovaná zrcadla na Havaji, Verilage teleskop, 4 přístroje ze zrcadla 8,2 metru. Dlouhou dobu trvalo, než se podařilo je zprovoznit v interferometrickém režimu. Dneska už tento sen se stal skutečností. V Arizoně Large Binocular Telescope, to je ten velký triedr, akorát
my máme triedry menší, tady průměr toho zrcadla je 8,4 metru. A mimochodem jsou tu největší vůbec kdy odlitá celistvá zrcadla, 8,4 metru větší už neexistuje. A tohle je maketa v poměru 1:1 velikostně dalekohledu, který se připravuje, dalekohled Jamesa Webba, který bude v uvozovkách následovníkem Hubblea, ale jak jsem říkal, nebude dominantně pro optický obor, nebude na oběžné dráze, bude v Lagrangeově bodě L2. A to největší, co se staví v optickém oboru, je extrémně velký dalekohled, Extremely Large Telescope, který bude dostavěný už za 4 roky v roce 2024. Obě se staví v Atakamské poušti na Cerro Amazonas, bude mít 798 segmentů, průměr kopule 86 metrů, výška kopule 79 metrů. V porovnání s naším ještědem, který všichni známe, to bude vlastně stavba, která je mohutnější a nikdy tam nebude osazeno to všemi těmi segmenty, protože tam bude vlastní pokovovací hala, vždycky část těch segmentovaných kusů bude v té pokovovací hale a bude se vyměňovat, čili celá ta plocha toho zrcadla nebude nikdy aktivní, protože je třeba to pokovování dělat dosti často vzhledem k agresivnímu prostředí té Atakamské pouště. Co se týče názvu, tak ten se teď nedávno měnil. Původní název byl E-ELT, což byl takový nešikovný. To E znamenalo European Extremely Large Telescope, ale ona do toho vstoupila Brazílie a vstoupila finančně. A když jsou někde prachy, tak se mění i názvy. Jo? Takže pokud na to dali peníze, tak jsme se vzdali European a jedno E jsme škrtli a nakonec ve finále ten název dokonce hezčí, než byl předtím. Tak třeba, když jsme byli loni v letě, tak jo, tak počkej. Nějaká aktuální informace, zase mluví o 41 metrech. Jak to teda, oni to mění taky každý rok, ten plán je na 42 metrů, ale samozřejmě tam můžou být nějaký okrajové efekty, takže jo, jako tohle to se nemění. Ty plány jsou dlouhodobý a je to teda 42 metrů. Jo. 41, to je to samé jako Arecibo, někde ještě 304, někde 305. Zřejmě, jak se to měří. Jsme tam na 39, víš? Jo, 39 dokonce. A tady jsme na 39 na tom. Ano. A není to část zrcadla, co tam nebude? Mě psali teď 39. Já teda vím o 39, s tím se nepočítá, to se bude jako celý průměr, jako kdyby to bylo zaplněný celý. Můžeme se na to podívat. Kratičkej filmík, asi minutovej, jak to bude vypadat uvnitř. Já filmy vždycky zařazuji, abych mohl pít kávu. Mezitím jsem si vzpomněl, jak je to s těma metrama. Ono to souviselo s Američanama, že jo. Evropa původně chtěla 100-metrový dalekohled, ten se nazýval OWL.
ale když Američané řekli, že budou stavět 40-metrový, tak už to nebylo nutné, tak jsme chtěli postavit 42-metrový. A když se Američani rozhodli, že jim 30-metrový stačí a začali stavět 30-metr, tak my jsme šli na 39. Takže tam postupně se snižoval ten průměr podle toho, jak reagovali Američané. A ten jejich 30-metr asi nebude dostavěný v nejbližší době, protože tam měli problémy s nějakými ekoteroristy a museli měnit polohu, kde se to bude vůbec stavět. Tak pojďme k radioastronomii. A to je vlastně druhý obor, který se zrodil po vizuální astronomii. Je to logické, protože je to druhé okno, které propouští atmosféru, signál z vesmíru, tak logicky ta radiová astronomie přišla jako druhá v pořadí. A na tomto snímku hned vidíme možnosti radiové astronomie. Je to galaxie, které se říká Velryba. Ona opravdu vypadá jako velryba. Má samozřejmě katalogové číslo NGC 4631. Tahle ta fotografie vznikla z Very Large Array, což je pole radioteleskopů ve Spojených státech. A no, to vypadá jako fotka, ale není to fotka, protože v tom rádiovém oboru tam je jiná technika získání snímku. Tam vlastně vám nezbyde nic jiného, než snímat intenzitu na nějaké frekvenci. A to rádiové zařízení, které toho je schopné, ať je to třeba radioteleskop, tak vlastně ten objekt skenuje v pásech a zaznamenává intenzitu na té dané vlnové dílce. A postupně z těch voskenovaných pásů se skládá mapa intenzity toho objektu, to je první fáze. No a tohle to se dělá různými filtry na různých vlnových délkách. A když se pořídí obraz intenzity na jedné vlnové délce, další vlnové délce a v dalším pásmu, a máte vlastně tři obrazy intenzity, tak té nejdelší vlnové délce přiřadíte červenou barvu, té prostřední zelenou barvu a té nejkratší modrou barvu a pak to počítačově složíte a vzniknou takovýhle hezký barevný obrázky. Že je to ve falešných barvách, samozřejmě v tom rádiovém oboru oko nic nevidí a je třeba to nějak řešit, či řeší se to třemi obory, ve kterých se nasnímkuje ten objekt, nasnímkuje se intenzita, ty obory se obarví a pak se to teprve počítačově složí. A tady je nádherně vidět, co vlastně dokáže rádiová astronomie, což ve vizuální nikdy nevidíte. Tady tyhle ty vlákínka, to jsou vlastně zviditelněné siločáry magnetického pole té galaxie. Kolem těch siločár obrotovávají nabité částice, zejména elektrony, a vydávají rádiový signál. A z toho rádiového signálu vlastně se zviditelní magnetické pole té galaxie. To byste ve vizuálním oboru nikdy neudělali. Takže v rádiovém oboru je možné takovýmto mechanismem si kreslit siločáry magnetického pole. Já jsem tady už hovořil, že vlastně hranice mezi těmi obory jsou různé v různých vědních oborech a ten rádiový obor ten sousedí s mikrovlnami. A mnoho třeba biologové za mikrovlny považují už někde od milimetru dál, že jo. Ale to, kdyby my jsme udělali, tak by jsme měli docela problémy třeba s mikrovlnkou, to je na 12 cm. Museli bychom říkat rádiovlnka, jo. Takže mně přijde takový jako docela rozumný kompromis, že uděláme tu hranici na 15 cm. Ono je to stejně jedno, je to věc dohody, jo. A od 15 cm dál to nazývat rádiové vlny a od 15 cm ke kratším to nazývat mikrovlny. Je to rozumný kompromis, který nikomu neublíží, ale rozhodně ta hranice není nějak přesně dána a každý obojí dává někam jinam. Takže já to mám uděláno tak, že nejprve budu hovořit o rádiových vlnách a rozumím tím vlny s vlnovou délkou delší než 15 cm. Od 15 jakkoliv dál až po tisíce kilometrů vlnové délky.
Díváme se ještě na jeden motivační snímek. Opět je krásně barevný, ale ty barvy vznikají ze tří frekvenčních oborů složením. A je to snímek radiogalaxie Cygnus A, což je rádiový zdroj, který má ta galaxie v centru černou díru. A černé díry mají kolem sebe akreční disk, disk rozžhavené látky, která do té černé díry padá. A ten akreční disk svítí ve vizuálním oboru, ultrafialovém oboru, rentgenovém oboru, v těch tvrdých oborech spektra. Tak ten v rádiovém oboru neuvidíme. Potom ta černá díra má výtrysky. To je vlastně nabité částice kolimované magnetickým polem. A tyto výtrysky svítí většinou synchrotronním zářením, jak ty nabité částice obrotovávají podél siročar ve vizuálním ultrafialovém oboru. A to také na radiovém oboru není vidět. Ale ty výtrysky potom, když pokračují do větších vzdáleností, tak ty částice interagují s mezihvězdným prostředím, nebo tady s mezigalaktickým prostředím, v tomto případě je to galaxie, a brzdí se. A na těch koncích už ztrácejí energii a vyznařují dominantně v rádiovém oboru a vytvářejí charakteristické rádiové laloky. Čili tady vidíme rádiové laloky. Ten samotný výtrysk vidíme jen tak tak. Ten akreční disk také jen tak tak. A tam někde uvnitř je černá díra. Že takhle vypadá typický obraz černé díry v rádiovém oboru, že vlastně nic moc nevidíte v té centrální části, ale vidíte fantastický rádiové laloky na konci těch výtrysků. Kdybyste šli do jiného oboru, třeba rentgenového nebo UV oboru, tak zase uvidíte spoustu věcí tady, ale tady neuvidíte nic. Abychom měli komplexní představu o různých fyzikálních a astronomických dějích, tak většinou potřebujeme celé to spektrum, protože v každé části spektra se zobrazí jiný jev a teprve dohromady to dá komplex toho, co se tady dá vidět. Kdyby se na nás díval v rádiovém oboru někdo z vesmíru, tak by si myslel, že tady bouchla nějaká supernova rádiová, protože zhruba kolem toho roku 1900 jsme začali používat rádiové vlny a používáme je opravdu velmi, velmi extenzivně a zamořujeme své okolí rádiovými vlnami. Rádiové vlny se šíří rychlostí světla, takže za těch do dneška máme rok 2020, za těch 120 let jsme zamořili už 120 světelných roků. Čili do 120 světelných roků jsme vlastně vypustili rádiové signály s tím, že naše civilizace začala využívat rádiový obor. A já jsem, když jsem to včera připravoval, tak jsem se díval do tabulek, kolik teda ve 120 světelných rocích je hvězd a je tam 24 000 hvězd. Čili 24 000 hvězd už jsme ovlivnili tím, že využíváme rádiový obor k našim komunikacím v našem okolí a takhle šíříme takovou bublinu kolem sebe a bude hůř. Že jo? Takže my vlastně nemusíme tady vysílat nějaký signály mimozemským civilizacím. Kdyby nás někdo chtěl najít, tak se o to postará si. Kamžitě. Ono vůbec, když jsme u té rádiové astronomie, tak tady se dělaly různé experimenty vyslat signály k mimozemským civilizacím, což považuji za naivní. A spíše je to otázka asi, že to přináší peníze, protože když máte grant na hledání mimozemských civilizací, tak na takovýhle ptákoviny se peníze jenom sypou. Ale kdyby ty civilizace byly opravdu inteligentní a chtěly s náma komunikovat, tak těžko použijí elektromagnetický signál, který je zachycen každou mlhovinou, která je mezi námi a tou civilizací, tak by asi používali neutrina. A jestli teda chceme komunikovat s jinými civilizacemi, tak bychom měli to dělat pomocí neutrinové komunikace, protože neutrina jsou nejméně vlastně pohlcována tím mezihvězdným prostředím a mezigalaktickým prostředím. Co můžeme v rádiové astronomii pozorovat? V podstatě všechno, co má dlouhé vlny, rotace planet, exoplanety, rádiové výtrysky a laloky, to jsou ty výtrysky z černých děr nebo vůbec kompaktních objektů, radiogalaxie, pulzary v rádiovém oboru, kvazary
Ale i gravitační vlny, což se zdá být trošičku divné, ale divné to není. Ono v naší galaxii je celá řada pulzarů a ty pulzary vysílají pravidelné pulzy, jak už mají v názvu, čili slouží jako hodiny rozmístěné po naší galaxii. A ty hodiny fungují právě v rádiovém oboru. V rádiovém oboru můžeme sledovat pulzary a pokud zjistíme, jak jsou ty jejich pulzy opožděny, což se stane, my víme přesně, jak ten pulzar pulzuje, a najednou se změní pravidelnost těch pulzů. Je to fázově třeba na chvilku opožděné. Díky tomu, že tam prošla gravitační vlna, která zakřivila prostor a čas. Že analýzou signálu velkého vzorku pulzarů z naší galaxie můžeme analyzovat gravitační vlny, které prolétají celou tou galaxii a mají extrémně dlouhé vlnové délky. To jsou projekty, které se nazývají Pulsar Timing Array. Zkouší se to v tuto chvíli asi na 5 místech a tím, že se staví Square Kilometer Array, což je vlastně první nástroj, který má dostatečnou citlivost, tak není vyloučeno, že takové ty dlouhovlné gravitační vlny vlastně zpočátku ve smíru budou zachyceny rádiovou astronomií na místo těch klasických gravitačních detektorů. Čili do rádiové astronomie dneska patří gravitační vlny, samozřejmě rotační, vibrační spektra, spíše rotační spektra, ta vibrační je doménou infračerveného oboru. To jsou spektra vznikající z molekul, které různě vibrují, rotují. Ty stavy vibrační a rotační jsou kvantované a dva přechody mezi nimi znamenají konkrétní vlnovou délku a konkrétní čáru. Sledování takovýchto komplikovaných molekul umožňuje dělat hvězdnou chemii. Pak je tady fascinující čára 21 cm, to je čára vodíku. Vodík je obyčejný atom, který v centru má proton a v obalu má jeden elektron. A jak ten proton, tak ten elektron mají spin rovný jedné polovině. A ten spin buď to může být souhlasně orientovaný, anebo opačně orientovaný, protonu a elektronu. Či proton a elektronu můžou mít spin orientovaný souhlasně, anebo opačně. Ale energie těchto dvou stavů se nepatrně liší. Takže ten vodík může přecházet ze stavu, kdy spin jádra a obalu je shodný a spin jádra a obalu není shodný. A ten přechod znamená vyslání nebo absorbování vlnové délky 21 cm. Čili těch 21 cm je typické pro vodík a je to vlnová délka, která odpovídá energii přechodu mezi takzvaným ortovodíkem a paravodíkem, mezi vodíkem se shodným spinem jádra a obalu a s opačným spinem jádra a obalu. A samozřejmě, že rádiová astronomie se pokoušela tu vlnovou délku hledat, pokoušela se o to celá řada fyziků, včetně třeba Oorta, kterého budete znát přes Oortův oblak, ti všichni byli neúspěšní, ale nakonec se to jiným povedlo. Takže v okamžiku, kdy byla detekována ta vlnová délka 21 cm a bylo jasné, že to není chiméra, tak se začaly stavět obří radioteleskopy právě fitované na míru této vlnové délce. A první z nich byl Lovell radioteleskop Jodrell Bank v Anglii o průměru mísy 76 metrů. Že tyhle ty obří, ta stavba vlastně čekala na objev té vlnové délky 21 cm, protože ta se dobře pozoruje těmi velkými mísami. Mimozemské civilizace, už jsem si do nich rejpnul, takže to nebudu komentovat. A úplný začátek radioastronomie souvisí s Karlem Jamským. Jestli vám to jméno trošičku připomíná češtinu, tak ne náhodou. Je to člověk, který měl české předky, ale je to Američan, který byl zaměstnancem Bellových telefonních laboratoří a dostal úkol hledat poruchy v krátkovlné radiotelefonii ze zámoří pomocí takových těch podmořských kabelů a identifikoval některé poruchy svojí anténou, kterou sám zkonstruoval. Zjistil, že část těch poruch je způsobena bouřkami blízkými, část bouřkami vzdálenými, které se odrážejí od ionosféry. Potom část těch poruch, které detekoval, způsoboval farmář na sousední farmě, který když startoval po ránu traktor, tak to dělalo docela pěkný šum v tom signálu. Ale pak tam měl opakující se signál s periodou zhruba 24 hodin,
který ho vyloženě štval, protože s železnou pravidelností tam byl pořád a pořád a nevěděl, co to je. Původně si myslel, že je to signál ze slunce, ale při zatmění slunce ten signál pokračoval dál v roce 1932. Pak teda měřil přesně tu jeho periodicitu a ono to nebylo 24 hodin, ale 23 hodin 56 minut, což je vlastně siderická doba vzhledem ke hvězdám, takže usoudil, že ten zdroj je tedy někde ve vesmíru a objevil nakonec rádiový signál ve souhvězdí Střelce. A to je okamžik, kdy se zrodila rádiová astronomie. Poprvé jsme pohlédli na rádiový signál někde mimo naší Zemi. A jeho to teda nadchlo, že detekoval poruchy v radiotelefonii, ale dál se tím nezabýval. Takže bohužel tedy tento muž otevřel rádiové okno do vesmíru, ale nikdy už dál se tím nezabýval, což je obrovská škoda. Zabývali se tím ale jiní, kteří začali stavět nejrůznější antény, jak dipolové, tak ty klasické mísy, ale sám Karl Jansky už ne. No a ona se vypráví taková, to jste určitě slyšeli, že radioastronomové žijí nesmírně dlouho, protože ti všichni, kteří přišli po Janském, Grote, Rebra a další, kteří stavili ty první antény, se dožili přes 90 roků věku. Ale Janský ne, že jo, Janský zemřel v 45 letech, ale to je tím, že se nezabýval tou radioastronomií. Že teda se na to vykašlal a věnoval se dál velovým telefonním laboratořím, takže proto se nedožil toho věku jako všichni ostatní. Toto je jeho anténa, kterou zkonstruoval, aby zjišťoval ty poruchy v telekomunikaci. Ta anténa použil kola ze staré Fordky, aby to bylo otočné, aby to bylo směrově závislé. Je to v podstatě soustava dipolových antén o výšce 6 metrů. Ta anténa už dneska neexistuje, ale její replika je v Green Banku a je to jenom replika. První velký radioteleskop, první malý radioteleskop se stavil Grote Rebra, ale já jsem tady chtěl jenom poukázat na ty největší stroje, protože nemáme čas rozbírat, jak to postupně šlo. Ono tam byly dvě větve. Část pokračovala v tom, co dělal Janský, že stavěla dipolové antény a tam se ukázalo, že ty dipolové antény je vhodné stavět do takových linií a křížů, říkalo se tomu křížová pole. A pomocí takovýchto křížových polí třeba byly objeveny rádiové emise z Jupiteru, což jsou nejsilnější rádiové emise v naší sluneční soustavě. No a ta druhá varianta, ta šla přes ty mísy klasický, jako znáte z obrázku radioteleskopů, a to zahájil Grote Rebr, který vlastně po Janském převzal tu štafetu a vytvářel přístroje tohoto druhu. No a když byla objevena ta čára na vlnové délce 21 cm, tak se začala okamžitě příprava tohoto radioteleskopu, kde ústřední postavu byl Bertrand Lovell. Taky se tomu říká Lovellův radioteleskop, je George Bank, což je jižně od Manchesteru, 15-20 minut autem. A je to velice monumentální stavba a krásný radioteleskop, který dokáže mapovat oblohu na vlně 21 cm. Tady se díváme na detailní pohled na tento radioteleskop. Američané postavili v Green Banku v roce 1962 radioteleskop o průměru 92 metrů. Byl to největší radioteleskop na světě, ale ne dlouho. V roce 1971 jsme ho v Evropě překonali, postavili jsme 100-metrový Effelsberg, takže už byli jenom druhý a to těžko nesli. Ale všeho do času, únavou materiálu v roce 1988 se jim to zhroutilo a spadlo. A začali stavět radioteleskop nový, postavili ho v roce 2000, ale s vidinou toho, že teda my máme v Effelsbergu 100-metrový radioteleskop, tak nemohli postavit 100-metrový, že jo, nemohli být stejný, tak postavili tu mísu eliptickou 100 na 110 metrů, aby teda měli největší radioteleskop světa. Takže od roku 2000 největší radioteleskop světa, pohyblivý, je zase v Green Banku opět a my už jsme druhý v Effelsbergu. Toto je Effelsberg, dalekohled, teleskop, radioteleskop,
o průměru mísy 100 metrů je v Německu. 29 let byl největším radioteleskopem světa od roku 2002, ale jenom o těch pitomých 10 metrů v jednom směru. Jo. Takže to se ani skoro nepočítá. Tak, co se týče nepohyblivých míst, to je další věta, která se oddělila stavět radioteleskopy a vyplňovat tím terénní nerovnosti, protože pak dosáhnete obrovského průměru. Asi nejznámější z těchto strojů je Arecibo, kde ten průměr je nějakých 304 metrů. Ale je to něco za něco, že jo? Vy dostanete velký průměr, nicméně to kouká jenom do zenitu, že jo? Takže to můžete dohánět ohniskem, které je pohyblivé. U toho Arecibo je to plus minus 20 stupňů, se můžete podívat od zenitu. Ty dnešní radioteleskopy už mají lepší technologie a jsou schopni se podívat až plus minus 40 stupňů a to už je docela dost. Jo. Takže není to tak, že by se díval jenom jedním směrem. A na tom Arecibu byla učiněna celá obrovská řada objevů, které jsou tady vypsány. Mimochodem nepřímý objev gravitačních vln, když jsme se o nich bavili, ale i objev spousta další zajímavých věcí. A dlouhá léta to byl největší přístroj tohoto druhu na světě. Rusové se ho pokoušeli překonat radioteleskopem Rattan, ale nepodařilo se jim to, protože těmi segmenty vyplnili jenom obvod a nepodařilo se jim vyplnit ten střed, takže to se moc nepočítá. Ale v roce 2017 bylo konečně Arecibo překonáno radioteleskopem 500-metrovým, který je v Číně, v provincii, jejíž jméno se neodváží přečíst, protože česky neumím. A našli krasovou proláklinu, která měla téměř ideální tvar pro stavbu radioteleskopu. Ještě kolem ty kopce odstínují rádiový signál z ostatních zdrojů, takže opravdu dokonalý rádiový klid. Jedinou vadou na kráse tam bylo nějakých 12 obydlí a pár farmářů. S tím si Číňané by tě poradili, vysídlili je někam a pak to tady vybagrovali a postavili tam skutečně největší dalekohled světa, který radioteleskop světa od roku 2017 byl v testovacím režimu a velmi úspěšně. Dneska funguje na plné obrátky, začíná chrlit výsledky. Trošičku tam byl zásek s tím, že se hledal ředitel, jo. Protože oni měli představu mezinárodní organizace, ale nikdo nechtěl ředitelovat, protože prý tam porušují lidská práva, tak takový just, že teda ne, ale už se to vyřešilo, takže už ředitel existuje a všechno funguje. Toto je pohled na tedy největší radioteleskop světa současný, průměr 500 metrů. Ani Arecibo, ani tento radioteleskop nevyužívají veškerou tu plochu, protože je tam nad tím pohyblivé ohnisko, ale když se díváte třeba tímto směrem, tak z té plochy využijete jenom tuto část. Když se díváte tímto směrem, tak jenom tuto část. Takže nevyužívá se nikdy u těchto z těch nepohyblých radioteleskopů celá ta plocha, protože pak by to znamenalo, že by byly nepohyblivý. Jakmile chcete se dívat do různých míst oblohy, tak pohybujete ohniskem a v tu chvíli využíváte celou tu plochu. Já jsem tady připravil, filmík není, tak na ten jsem zapomněl, tak já se napiju kafe bez filmu. A pokračujeme k radioteleskopickým polím. To jsou snahy sdružovat radioteleskopy do větších soustav, kde se zvětšuje rozlišovací schopnost samozřejmě. První takový prototyp byl Very Large Array, což je pole 27 radioteleskopů, každý z nich má mísu o průměru 25 metrů, dají se stěhovat po kolejnicích do různých konfigurací a nejvzdálenější radioteleskopy se dají udělat 36 km. Ne, že by ty kolejnice byly 36 km dlouhý, to v žádném případě, ale využívají antény z jiného radioteleskopického pole, které má název VLBA a půjčí si ještě anténu 36 km daleko a tím vlastně zvětší tu základnu a zvýší rozlišovací schopnost. V
Very Large Baseline Array, to je monumentální dílo, sice pouhých 10 radioteleskopů, ale rozmístěných napříč Severní Amerikou. Největší vzdálenost je 8600 km mezi těmito dvěma radioteleskopy, tento je na Panenských ostrovech a tento je na Havaji. 8600 km základna, to je v podstatě čtvrtina obvodu Země. Obvod Země je 40 000 km, takže přibližně čtvrtina obvodu Země. A je to vlastně všechno provozováno National Science Foundation, což je americká grantová agentura, takový bohatší příbuzný GACRU, grantové agentury České republiky. NSF také financuje LIGO, třeba, které objevilo gravitační vlny. Opravdu ty největší projekty Spojených států vlastně financuje National Science Foundation. Zpracování signálu z takovýchto radioteleskopů se dělá metodou, která se říká Very Large Baseline Interferometry, takže VLBI je metoda, prosím, metoda zpracování, která používá Fourierovu transformaci, byla za to udělána Nobelova cena za tu metodu dokonce Rylovi, a VLBA je název radioteleskopického pole, čili toto je název pole, Very Large Baseline Array, toto, a tu metodu VLBI používají všechna ta velká pole, nejenom VLBA, i různá jiná další pole používají metodu VLBI pro zpracování snímků. Tak tady se díváme na jednotlivé stroje těch 10 míst. Jsou to opět radioteleskopické mísy o průměru 25 metrů. Jsou naprosto shodné s těmi, které jsou ve Very Large Array, Nové Mexiko, Socorro. A taky kasybilin, že jsou čidla v ohnisku nebo jsou za zrcadlem, anebo jsou v ohnisku? Tak... Myslím, že jsou v ohnisku, takže na plochu. Tak a největší radioteleskopické pole, které se staví, je Sphere-Kilometer Array, vize kilometru čtverečního. Já jsem tady o tomhletom poli už povídal, takže nebudu to dělat podrobně, my jsme se o tom už tady bavili. Je to projekt v podstatě pokrýt kilometr čtvereční odraznou plochou. Budou tam tři typy přijímačů, klasické mísy 12-metrové, potom dipolové antény a nakonec radiometry. Tady pod tímhle s tím jsou schovaný takový trubičky, které chytají rádiové vlny na středních frekvencích. Dohromady se budou stavět dvě takováto pole. Jedno se staví v Austrálii, druhé v Jižní Africe a ředitelství je na Jodrell Bank, což je v Anglii, takže je to původně evropský projekt, ale v Evropě něco tak velkého nepostavíte, takže proto se to staví v Austrálii a v Jižní Africe. A myšlenka je taková, že nejvzdálenější antény budou od sebe 6000 km, což je obrovský, z toho centra 3000 km na každou stranu. Tady je potom schéma, jak to bude vypadat, až to bude hotové. V centrální části bude sběrná plocha 0,5 km², čili polovina. Zbylých 0,5 km² tady po spirálách. A na každé té stanici jsou všechny tři typy těch přijímačů. Vím, že jsme se někde, myslím, na dodalu bavili, proč jsou to spirály. A už to tedy vím, proč jsou to spirály. Protože když máte dva radioteleskopy, a děláte z nich interferometrii, tak máte vlastně vynikající rozlišovací schopnost ve směru těch radioteleskopů a nulovou napříč té spojnice. No a kdyby to šlo paprskovitě odsud, tak vy fantasticky ostře uvidíte v tomhle směru, v tomhle směru, v tomhle a nic mezi tím. Takže proto je to po spirálách, aby tady byly dvojice radioteleskopů s nejrůznějšími úhly a pokryla se teda rozlišovací schopnost dobrá ve všech nejnemožnějších směrech. Či proto jsou to spirály. No a v první fázi se staví 500 radioteleskopů v Austrálii, ve finále budou tisíce. Austrálie nestačí jako kontinent, to je malinčký, takže to bude i na Novém Zélandu a všude na těch ostrovech kolem. A 200 radioteleskopů se bude stavět v Jižní Africe.
A zase Jižní Afrika nestačí, čili bude to i na Madagaskaru, v Botswaně, ve všech těch zemích kolem až v podstatě po rovník. A celá ta první fáze začala v roce 2018 a bude končit letošního roku. Čili letos se dožijeme, někteří tedy, 200 radioteleskopů v Jižní Africe, 500 radioteleskopů v Austrálii. A celá ta sranda bude stát 2 miliardy euro do letošního roku. Pak to bude pokračovat samozřejmě a ve finále těch antén budou tisíce a tisíce a tisíce. A ono to postupně už funguje, takže jak se přidávají další a další antény, se zkvalitňuje obraz, ale s tím, co už je dneska postaveno, tak takto vypadá záběry centra galaxie. Ten snímek má asi 8000 pixelů, tady to vidíte snížený, takže je to nejpodrobnější snímek jádra galaxie, který jsme kdy měli a je to teda opravdu fascinující projekt, to Sphere-Pyrometer Array, kdy první snímky začaly padat v roce 2018 a dneska je to stále lepší a lepší a lepší a doufejme tedy, že stavba bude pokračovat nezměněným tempem. Tak přejdeme k mikrovlnám. Mikrovlnný obor, to už je docela problém na povrchu Země, protože mikrovlny jsou pohlcovány zemskou atmosférou, takže tady většinou musíme jít buď to na oběžnou dráhu, v lepším případě do toho Lagrangeova bodu L2. No a pokud teda máme hodně velký nedostatek peněz, tak musíme jít aspoň vysoko do hor, aby tam nevadila vodní pára, kde už je málo. Takže vodní pára pohlcuje mikrovlny. A nebo na jižní pól, kde je taková kosa, že ty mikrovlny zmrznou. Teda, že ty... Vodní pára zmrzne. Vodní pára samozřejmě je zmrzné na jehličky, krystalky a ty už nevadí průchodu mikrovln. Tak, pojďme do toho. Ten mikrovlnný obor končí na 15 cm, to jsem říkal, že je věc dohody. Já jsem tu dohodu, žádná demokracie, řekl jsem, 15 cm končí mikrovlny a začínají rádiové vlny. A stejně tak ta dolní hranice mezi infračerveným zářím a mikrovlnami, někdo tam dává 0,4 mm, někdo 0,2, dejme tam tedy 0,2 mm a odsud dál už jsou to infračervený obor. Proč jsem tam nedal 0,4 mm, to je vyloženě z důvodu praktických, protože největší mikrovlnná observatoř všech dob, sonda Planck, měřila od 0,2 mm do 10 mm, tak by bylo blbý, kdyby, když to byla mikrovlnná sonda, nebyla v mikrovlnném oboru, jo. Takže proto tedy žádná celá ta hranice kvůli Plancku, aby celý Planck byl mikrovlnný. Toto je obrázek, kdybyste měli mikrovlnná očiska a byli nad atmosférou, tak takhle byste viděli vesmír. Je to obrázek právě z Plancku, porodce pozorování. Toto je plyn a prach mléčné dráze. Tady jsou nějaký kvazary, ty tečky. Velké Magellanovo mračno, malé Magellanovo mračno svítí v mikrovlnném oboru galaxie v Andromedě. Velká mlhovina Forionu. Celá řada dalších objektů, které bychom nepoznali, protože jsme zvyklí na vizuální obor a vidíme tu oblohu prostě jinak. Ale v mikrovlnném oboru je neméně krásná a neméně pěkná. Co můžeme v mikrovlnném oboru sledovat? Tak je to především reliktní záření. Záření z konce velkého třesku, které se uvolnilo v období 400 000 roků. Uvolnilo se díky tomu, že z plazmatu se staly neutrální atomy, kterými elektromagnetický signál prochází. V době uvolnění to záření bylo ve vizuální oblasti,
ale jak vesmír expanduje, tak za těch 14 miliard roků je v mikrovlnné oblasti. Takže ze všech směrů k nám přichází mikrovlnný signál, jehož maximum je na 1 mm, který je z konce velkého třesku. Čili to je asi nejdůležitější mikrovlnný signál. Potom v mikrovlnách jsou rotační spektra molekul. Jestliže máte nějakou organickou molekulu, které přirozeným způsobem vznikají v mlhovinách, tak ta organická molekula rotuje, že jo. Jenomže rotace je v mikrosvětě kvantována. To není jako v makrosvětě, že můžete věc roztočit libovolnou rychlostí. V mikrosvětě se ta točivost mění skokem a těm různým skokům mezi dvěma stavy roztočenosti molekuly odpovídají konkrétní fotony, které dokáží tu molekulu roztočit anebo zbrzdit o vlastně sousední dva kvantové stavy. A tomu říkáme rotační spektra, čili typické spektrální čáry odpovídající rotaci molekul. V mikrovlnném signálu se dělá chemie mezihvězdného prostředí, záření plynu a prachu. Dokonce máme takzvanou anomální mikrovlnnou emisi, taky kolem 1 mm, na které svítí prach v mléčné dráze a kde se dlouho nebylo jasné, co je zdrojem té anomální mikrovlnné emise. Dneska víme, že je to svítící prach, ale svítící v uvozovkách, protože my ty mikrovlny očima nevidíme. V mikrovlnách můžeme sledovat zrod hvězd, ale také takové procesy, jako když se srazí dva elektrony, tak oni se nesrazí, že jo, ty elektrony kolem sebe projdou a trošičku zakřiví své trajektorie. A při tom zakřivení trajektorií se změní jejich rychlost a oni vyzáří mikrovlnný signál. Čili část mikrovlnného signálu je od elektronů, které bloudí vesmírem a když se srazí, to znamená volně volná srážka, tak vyšlou mikrovlnný signál. Pokud je u nějakých objektů magnetické pole, tak ty elektrony obrotovávají podél siločan magnetického pole, přitom opět mění svoji rychlost, aspoň směr, a to stačí k tomu, aby vysílali mikrovlnný signál, či cyklotronní mikrovlnné emise v magnetickém poli. Anomální mikrovlnná emise je docela zvláštní záležitost, která souvisí s prachem. A jestliže máte prach, který je všudy přítomný, i v naší mléčné dráze, tak ta prachová zrnka mají rozměry, dejme tomu, kolem mikrometru. A každé to prachové zrnko má v sobě několik atomů železa. Takže každé to prachové zrnko se chová jako malinký magnet. A my ale v galaxii máme magnetické pole. A magnety v magnetickém pole precedují, to je jako roztočená káča. Pohybují se tak, že osaté precese běží po prošeku žele. No a přitom vysílají typický mikrovlnný signál, právě ten prach na 1 mm, což je signál, který je vlastně na stejné vlnové délce, jako je reliktní záření. Proto se některé ty jevy prolínaly a dokonce i pletly v minulosti. Takže na tom milimetru ty nejdominantnější signály jsou reliktní záření a prach a plyn naší mléčné dráze. Jsou galaxie, které září v mikrovlnách, v blízké okolí černých děr může také zářit v mikrovlnách a celá řada dalších objektů, napsal jsem tady jenom ty, na které jsem si včera vzpomněl. Toto je geneze vlastně reliktního záření. Vesmír expanduje, na začátku byl horký a hustý. Té horké a husté části říkáme velký třesk. Je to plazmatické skupenství, jak vesmír chladl, tak se volné elektrony staly součástí atomárních obalů. Volné elektrony interagují s elektromagnetickým zářením a tady je to neprůhledné díky tomu. Kdežto neutrálním prostředím, neutrálním plynem elektromagnetický signál prochází. Zhruba v období 400 000 let se uvolnil ten elektromagnetický signál od toho zárodečného plazmatu. Putuje vesmírem dodnes a my ho sledujeme nejrůznějšími sondami a družicemi. První byla družice Kobe, pak Wilkinson Microwave Anisotropy Probe a poslední byla Planck. Tady ta data ještě nejsou zpracována, přestože Planck přestal pracovat v roce 2013. Reliktní záření bylo objeveno v roce 1965 Penzias a Wilson anténou, která původně sloužila ke sledování telekomunikační družice Echo. Pak přišla družice Kobe, potom sonda Wilkinson Microwave Anisotropy Probe, ta byla umístěna v bodě L2,
a nejdokonalejší je Planck, který měl rozlišení už pouhých 5 obloukových minut, teplotní rozlišení 1 mikrokelvin a 9 frekvenčních pásem. Ta sonda Planck je to nejlepší, co Evropská kosmická agentura kdy asi vyrobila. Je to sonda, která pracovala okamžitě, když chtěli nastavovat její zařízení, tak zjistili, že při těch prvních testech funguje naprosto perfektně a že není co nastavovat, takže okamžitě začala skenovat oblohu a dávat výsledky. Zrcadlo primárně 1,5 metru, z něho to jde na sekundár a potom do ohniska. To ohnisko tady vidíte zvětšené. A jak jsem říkal, že ne všude se cpe CCD, tak tady už máte takovýhle ty trubičky, kterým se říká radiometry, které jsou přijímače toho rádiového signálu nebo mikrovlnného signálu. V tomto případě ty velké trubičky chytají mikrovlnný signál na 10 mm a ty nejmenší na 0,2 mm. Pojďme se podívat, jak Planck skenuje oblohu. Má horkou část, to je tady, tam jsou kvazenostereční baterii, studenou část, to je kvazené ohnisko na 10 kelvinu. Ta sonda se otáčí kolem této osy a skenuje oblohu v pásech širokých 15 stupňů. Skenovala tedy do roku 2013. Tam už došlo kapalný helium, takže byla deaktivována. Ale data se zpracovávají dodnes a poslední várka dat byla přetavená ve výsledky v roce 2018, ale ještě bude další. Samozřejmě to je kompletní signál všeho možného. Od toho se musí oddělit signál prachu, signál volný srážek elektronů a tak dál, aby zůstalo to mikrovlnné záření z konce velkého třesku. Z toho se vyrobí mapa, mikrovlnná mapa oblohy a ta se pak zpracovává. Tenhle snímek už jsme viděli. Po pouhém roce pozorování, v roce 2010, Planck startoval 14. května 2009 z Kourou z Jižní Ameriky. A toto je po roce pozorování kompletní mikrovlnný pohled na oblohu. A s tím se pak dělají různá kouzla. Planck fungoval v 9 pásmech. Ta pásma jsou tady naznačena. To první pásmo je na 10 mm, což je 30 GHz. A pokračují další pásma až do 0,2 mm, 857 GHz. Každé to pásmo je označeno střední frekvencí, ale má nějakou šířku. A ty nejzávažnější signály je samozřejmě prach. Prach a tepelné záření. Ten má frekvenční závislost takovouto. Pak je tady rotující prach. To je ten, který dělá tu anomální mikrovlnnou emisi. Pak je tady synchrotronní záření elektronů obíhající podél siločar. Pak je tady záření z volných srážek elektronů. A pak je to jediné, co nás zajímá, cosmic microwave background, reliktní záření z konce velkého třesku. A tím, že existuje 9 pásem, ve kterých se měří, tak ty signály těch známých průběhů se dají matematickými procedurami odečíst a pak zůstane jenom to reliktní záření. Takže to je výsledná mapa reliktního záření, nejpodrobnější v historii, která byla uvolněna v roce 2018. Všimněte si, že to je 5 let po deaktivaci sondy, čili to zpracování trvá neskutečně dlouho. 2013 byla deaktivována, 2018 je nejpodrobnější mapa reliktního záření. Z ní se pak dělají frekvenční analýzy a usuzuje se na to, jaký vesmír je. Ta frekvenční analýza vlastně znamená, že hledáme, jaké flíčky v tom reliktním záření jsou jakých velikostí. Nejvíce zastoupené, nejzastoupenější jsou jednostupňové fluktuace reliktního záření, pak je tady další pík 0,3 stupňů. A poloha těch píků vlastně určuje, jaké parametry vesmír má. Dá se z toho určit, jak je vesmír starý, jaké je v něm složení látky a tak dále. Sonda Planck, o které jsem hovořil, to jsou ta červená data. A vidíte, že Planck měl extrémní rozlišení
až do vlastně desetiny stupně, teprve tady ta data přestávají být validní. Sonda WMAP tam měla rozlišení do 0.3 stupňů, takže ta už tady, ta data se začínají rozptylovat a tady už jsou nepoužitelná, už jsou zelená smánku. Pak jsou tady data, která vypadají dobře docela, i teda u těch malých úhlových fluktuací, to je ze South Pole Telescope, to je radioteleskop o průměru 10 metrů na jižním pólu, a Atacama Cosmology Telescope, to je 6-metrový radioteleskop v Atacamské poušti. Bohužel tato data jsou sice krásná, ale nepoužitelná pro frekvenční analýzu, protože tyto ty přístroje vidí oblohy nad sebou. Nedokážou udělat celooblohový záběr, což musí na to být sondy Plan, WMAP a další. Prostě ty pozemské přístroje jsou důležité, ale nedokáží udělat záběr na celooblohu. No a výsledek těch frekvenčních analýz, stáří ve smíru 13,8 miliardy roků, velký přestrval 380 tisíc let. První hvězdy, tak veliká populace, že byla schopná ionizovat okolní prostředí a vytvořit opět volné elektrony, tady byla 550 milionů let. Po začátku to ale nejsou skutečné první hvězdy, ty tady byly dříve. Hubbleova konstanta, množství atomární látky, temné hmoty, temné energie, to jsou všechno výsledky z té frekvenční analýzy. Planck byl schopen také měřit polarizaci relativního záření a ta mapa polarizace, na tu se díváme, tady tyhle ty čáry, to jsou roviny kmitů elektrického pole v té mikrovlnné oblasti, tady je potom detail, takže takhle přesně známe polarizaci v mikrovlnné oblasti. Ta polarizace se dá rozložit do dvou módů, takzvaného E a B módu. Každý je něco jiného, ten E-mod je způsobený třeba zrodem hvězd nebo teplotními fluktuacemi, ten B-mod může být z magnetického prachu nebo z gravitačních vln, čili matematicky se dokáže rozlišit, jak ty směry polarizace jsou, čím jsou způsobeny, a výsledek je, že vlastně ten B-mod není způsobený gravitačními vlnami, jak Planck ukázal, ale je způsobený tím rotujícím prachem mléčné dráze. Čili to, co se tady měří, polarizace takzvaného B-modu, to jsou rotující zrnička prachu. No, na jednu stranu se to zdálo jako prohra, protože všichni toužili potom v reliktním záření najít podpis reliktních gravitačních vln, to se nestalo. Ale to, že se tam objevil ten rotující prach, který vydává signál na stejné vlnové délce jako reliktní záření a vtiskává tomu tu polarizaci, tak jsem říkal už, že ten prach jsou rotující zrníčka kolem magnetického pole, že jo, precedující. No a v tu chvíli se zase dá zpracováním toho obrázku B-modu zjistit, jaké to magnetické pole v naší galaxii je. Protože to magnetické pole ovlivňuje rotaci těch zrníček a ovlivňuje polarizaci, kterou udělají. A to se dělalo, takže teď se díváme vlastně na výpočet, jehož výsledkem je jemně detailně zobrazené siločáry magnetického pole naší galaxii. Jde to tam, kde je ten prach, že jo? Tady už se to moc nedozvíme. Že tam, kde je ten magnetický prach, tam se dají dopočítat průběh siločár magnetického pole. Tady vidíme detail. Je to 15 na 15 stupňů. Či detailní průběh siločar, což může být někdy užitečné, protože magnetické pole galaxie odklání nabité částice, které přicházejí z hlubokého vesmíru. A když máte aspoň nějaký hrubý obraz magnetického pole, tak můžete aspoň odhadnout, odkud ten proton přiletěl. Tak a do mikrovlnné astronomie patří také ALMA, Atacama Large Millimeter Array, je to pole 66 radioteleskopů v Atacamské poušti, které pracuje dominantně v milimetrové oblasti a je schopné dělat fantastické věci. Teď mi napadlo tyhle ty letecký záběr, jak tam jsou rozmístěny ty antény. Pokud byste se chtěli pobavit, já jsem tady hovořil o tom Square Kilometer Array, jak se staví. To je to kilometrové pole,
kilometr čtvereční radioteleskopu, říká se někdo tisíce a tisíce, v Austrálii 500, v Jižní Africe 200. Tak když se uděláte, když se podíváte na Google Maps, na Murchison se to píše a jeho okolí, kde roste střed toho radioteleskopického pole, tak už tam uvidíte na těch záběrech leteckých stovky antén hotových. Čili opravdu je to docela hezký pohled. A je to pěkný si tam vyhledávat a vidíte tam spoustu radioteleskopů, to je prostě jak vůbec po dešti. Nikdy jsem nic takového neviděl, že si zvětšíte letecký záběry a vidíte prostě síť radioteleskopů jeden vedle druhého. Tak, tady je jenom 66 tedy, ale za to fungují v milimetrové oblasti. Takhle nějak to tam vypadá. A je to největší radioteleskopické pole pro mikrovlny, které je k dispozici. A podíváme se na osazování první antény. Ne, poslední, pardon. Poslední. Antény tahají na takových tahačích, to uvidíte. Zase se dají dávat do různých konfigurací. Vy jste tam byli, ne? Na tam byli. Takže jste viděli. Konstrukce té antény by měla vydržet z měst, jestli mi 9,6. Takže tam zničí všechno, ale zůstanou tam antény. Všimněte se, jak je tam nehustinný. Tam neroste vůbec nic. Já když jsem projížděl mezi argentinskou a chilskou hranicí, tak my jsme tady v Evropě byli zvyklí, že ty hraniční budky od sebe byly 100 metrů. Jo. Tam od ty argentinský, ty chilský straně bylo 10 kilometrů. Já jsem si říkal, jak je to možný. Protože tam by nikdo nikam neutek, tam není kam utíct, tam byste chcípli, kdybyste vystoupili z toho auta. Tohle bylo 66 radioteleskopů pro mikrovlnnou oblast a to Square Kilometer Array, to není pro mikrovlnnou oblast, ale pro rádiovou oblast a těch míst bude mnoho tisíc, takže to je projekt úplně jako rozměry někde jinde. Bývá zvykem ta radioteleskopická pole různě spojovat, nejenom radioteleskopická, ale i vizuální dalekohledy, a i ty mikrovlné a experiment, o kterém jsem tady hovořil, který vyústil v ten profláklý snímek okolí černé díry, vlastně využil spojení Atacama Large Millimeter Array, což je těch 66 radioteleskopických míst pro mikrovlný obor v Atacamské poušti. Apex je první ta mísa, South Pole Telescope, James Carswell Telescope, 30-metrový španělský IRAM a tak dál. Vlastně celá země se stala jedním radioteleskopem, který měl rozlišení 40 miliontin obloukové sekundy. Pracovalo to na 1,3 mm vlnové délce, čili jsme v těch mikrovlnách.
Nazývalo se to Event Horizon teleskop pro sledování horizontu událostí a ten jím byl pořízený ten snímek okolí černé díry v centru M87. Nechci o tom říkat žádné podrobnosti, protože jsem tady měl o tom celou přednášku. A pojďme na poslední z těch oborů, infračervený obor. Já myslím, že každý z nás souhvězdí Orionu. Teď se tam hodně hovoří o Betelgeuse. Ale myslím, že málo kdo viděl Orion v infračerveném oboru. Tak to vypadá Orion v infračerveném oboru, to je úplně něco jiného. No, když se podíváte na vesmír ne ve vizuálním oboru, ale v jiných oborech spektra, tak vidíte prostě jiný obrázek, jako by ten vesmír byl cizí. A proto musíme používat všechny ty obory spektra, abychom si udělali kompletní dojem o tom, jak vesmír funguje. Takže tak to vypadá Orion v infračerveném oboru, samozřejmě svítí ty hvězdné porodnice, ty mlhoviny. Tak, infračervená astronomie, dolní hranice je jasná, to je konec vizuálního spektra, my vidíme do 700 nanometrů, čili to je 0,7 mikrometrů, takže dolní hranice je striktně daná. Horní hranice, jak se komu líbí, někdo tam dává 200 mikrometrů, někdo 400 mikrometrů, to už je na libovůli. Já tam dávám těch 200, protože Planck měřil v mikrovlnné oblasti od 0,2 mm, to je 200 mikrometrů, aby ten Planck se vešel celý do mikrovlny, nemuselo se říkat, že je to infračerveno mikrovlnná sonda. Takže rozumné mi připadá takovýto rozsah pro infračervenou astronomii. Ta dolní hranice je fixní, o té horní by se dalo diskutovat, ale víte, kam to v demokracii vždycky dojde, když se o něčem diskutuje. To je prostý nesmysl, věci se musí říct a dělat a ne o nich diskutovat. Podívejte se, kde žijeme a jak to tady vypadá. A kam došly diskuze o školství, že jako jestli bude maturita z matematiky, nebo nebude maturita z matematiky. A teď jiní zase řeknou, že by se mohla i maturita z češtiny vyhodit, že a pak už je všechno ostatní. A skončíme tam, že rovnou, když se člověk narodí, tak mu dáme štempl, že má maturitu, nebo je vyřešeno. Tak. Sakra, to jsem se asi rozčínil. Tak vlastně ta bylo dřív, že jo, doklad o tom, že člověk umí číst, psát a počítat a tuto funkci to ztratilo. K nám přicházejí na vysokou školu lidé, kteří mají tu drzost tam přijít, aniž by uměli zkrátit zlomek. Tak, infračervená astronomie je schopná sledovat vibrační spektra molekul. Říkal, bavil jsem se o rotačních spektrech, že organická molekula dokáže rotovat, ty rotační stavy jsou kvantovány a ta kvanta spadají do mikrovln. Čili v mikrovlnách hledáte rotační spektra molekul. Ale na těch ještě kratších vlnových délkách v infračerveném oboru se nacházejí vibrační čáry. Samozřejmě molekula, máte si obyčejnou dvouatomární molekulu, třeba molekulu vodíku H2, no tak to nejsou dvě kuličky takhle fixně daný, že jo? To jsou nějaké objekty, které vůči sobě vibrují. A ty vibrace jsou opět kvantovány, nemohou mít libovolnou energii. A rozdíly energií těch vibračních kvant mohou pohltit nebo vyslat světlo o konkrétní vlnové délce a tím vznikají vibrační čáry spektrální. Právě ta vibrační spektra umožňují studovat meziplanetární hmotu, dělat chemii mezihvězdného prostředí. V infračervené astronomii se dá sledovat záření plynu a prachu. Planety září v infračerveném oboru, exoplanety samozřejmě také, ale i hvězdy, které jsou těch pozdních spektrálních tříd. Všichni znají takovou tu základní klasifikaci O, B, G, K, M a tak dále, ale museli se přidat i spektrální třídy u horkých hvězd, Wolfovy Rietovy hvězdy třeba, W, které už září dominantně v ultrafialovém oboru. A jak pozorovací technika, zejména v infračerveném oboru, pokračovala infračervenými dalekohledy, tak byly objeveny i hvězdy s extrémně nízkými povrchovými teplotami, 1200, 1500 kelvinů. A ty dostaly další spektrální třídy za M-kem, L a T, čili to jsou hvězdy, které mají extrémně nízkou povrchovou teplotu a dominantně září v infračerveném oboru. A nebýt infračervených přístrojů, tak bychom ji nikdy neobjevili. V infračerveném oboru se dají sledovat zrod hvězd, ale i protoplanetární disky, ze kterých vznikají planety. V infračerveném oboru září mnohé mlhoviny, galaxie a opět blízké okolí černých děr.
Co se týče observatoří, které sledují infračervené záření, tak na Zemi to moc nejde. Infračervené záření neprochází zemskou atmosférou, nebo jen velice, velice obtížně. Takže první pokusy se dělaly z letadel. Letadlo, které vylétlo vysoko, 20-30 kilometrů, to byly Kuiper a Sophia, a ty byly schopné vlastně dělat první infračervené mapy oblohy. Pak přišla éra družic, infračervených družic, IRAS, ISO, a pak už skutečně velkých infračervených observatoří, Spitzer Space Telescope a Herschelův vesmírný dalekohled. Pojďme se na tu historii trošičku podívat. Infračervený obor objevil William Herschel, už jsem o něm hovořil. To je člověk, který zkonstruoval ten ďáblův stroj, měli jsme tady fotografii, a který tímto strojem objevil obrovské množství věcí, 2 měsíce Uranu, 2 měsíce Saturnu, rotaci Saturnu, změny čepiček na Marsu, a začal vlastně pracovat na katalogu takovýchto objektů, katalogu galaxií a všeho možného, mlhovin, a sám to nebyl schopen dodělat, takže za jeho života mu s tím pomáhala jak jeho sestra Caroline, jeho syn John, a ten potom ten katalog dotáhl do té podoby, kterou dneska známe. Čili je to záležitost vlastně celé té rodiny Herschelů. A on také si hrál se světlem, které rozkládal hranolem, a zjišťoval teplotu v různých barvách. A když ty teploměry posunul za červenou barvu, tak ta teplota vyskočila nejvíc. Takže z toho vlastně si uvědomil, že to spektrum nekončí u té červené barvy, ale pokračuje dál něčím, co nevidí. Jo? A že tam tedy to sluníčko taky nějak svítí, a to vlastně byl objev infračerveného oboru, i když on tak sám ho ještě nenazýval. První observatoř pro infračervený obor, to už je hodně dávná historie, období let 1974 až 1995, bylo to letadlo, letecká observatoř Kuiper na počest Gerarda Kuipera, kterého budete znát z Kuiperova pásu, objektů vlastně za hranicemi té centrální části sluneční soustavy. Celý název té observatoře Gerard Kuiper Airborne Observatory, a to letadlo se dostalo až do vlastně stratosféry, kde už ty vodní páry, které zachycují infračervené záření, tolik nejsou, nebo téměř žádné, takže byla schopna sledovat první infračervené obrazy z vesmíru. Bylo tam umístěno zrcadlo po 91 cm průměru, provozovalo to americká NASA. Já vždycky, když o této letadlové observatoře hovořím, tak si vzpomenu na rok 1999, kdy bylo zatmění slunce, mnozí z vás asi ho pozorovali. Částečně to bylo v Rakousku, ale potom taky v Maďarsku, a šlo to až do Rumunska, ten pás totality. Dost lidí jelo někam k Balatonu a tam se pozorovalo. No a jedna vědecká skupina, to jsou takový ty vědecký fúzovka, že jo, který schání prachy z grantů na nejhrubší trávoviny. No takže budou dělat nějaký seriózní výzkum z letadla toho zatmění. Jo. Nebudu říkat, z kterého ústavu akademie byly. A skutečně na to dostali grant, skutečně letadlem zlétli nad Alpy, že budou pozorovat zatmění. No a zjistili, že to letadlo má nahoře střechu, že tam není vidět. To skončí. Škoda. Já je vyříznout, ale peníze se dávají na horší věci, takže člověk na tím máme rukou, že? Tak. Muselo to aerofluž dělat ostrou zatáčku. Ne, oni to nevyřešili samozřejmě. Okay, další letecká observatoř Sophia, ta funguje dodnes, ale už se moc nepoužívá, protože máme družice. A ta
měla takovýhle otvor, normálně otevřený, kterým se pozorovalo dalekohled s primárním zesraním 2,5 metru, to už je docela hodně veliký rozsah od 3 mikrometrů do 1,6 mm, takže pokrývala infračervené záření i část mikrovln. Bylo to společné dílo americké NASA a německého centra pro letectví a kosmonautiku. Byla schopná pozorovat do výšky nad obzorem 20 až 60 stupňů. Životnost je plánovaná na 20 roků. Pořád jako je to v principu funkční, i když těch letů je stále méně a méně a méně. Byly to první pokusy, kde prostě nebyla jiná možnost, jak sledovat infračervenou oblohu, než z letadel, která letěla dosti vysoko. To má nějaký gyroskopech, nebo to udrželo? Nevím ty technické věci, ale určitě to nějak zvládali, protože to byly fantastické fotky. Jak to dělali, nevím, i mně přijde úplně šílený, že tam měli prostě díru v éru, že jo. Pozorovali. Měli tam gyroskopy. Jo, gyroskopy. No, první družicová observatoř, která byla už to, co dneska vlastně známe, ten dnešní trend, IRAS, která měla zrcadlo o průměru 60 cm, startovala v roce 1983 a žila dosti krátce, pouhých 11 měsíců. Můžu nějak pomoci? Takže nejenom čárka, že spadla od rádiové astronomie, ale i židle nevydržela tíhu toho, o čem si povídám. Tak, IRAS fungovala ve čtyřech pásmech, od 12 mikrometrů po 100 mikrometrů a dělala celooblohové přehlídky. Tady vidíte například velké Magellanovo mračno v infračerveném oboru zobrazené, ale dělala kompletní celooblohové přehlídky a mapy v infračerveném oboru vesmíru. Byla první, vydržela 11 měsíců, přišly další, ISO, to je naše evropská, z Evropské kosmické agentury, Infrared Space Observatory, ta fungovala od let 1995 do roku 1998. To už je samozřejmě chlazeno ohnisko kapalným héliem a takovýhle přístroje prostě nevydrží na věky, vydrží tak dlouho, dokud je tamto hélium. Čili ta doba byla 3 roky, 1995 až 1998, rozsah 2,5 až 40 mikrometrů, zrcadlo 60 cm, hmotnost při startu 2400 kg. A tady vidíte třeba M51, tu všichni známe z vizuálního oboru, tak takhle vypadá v infračerveném oboru. Opět se to skládá z těch pásem, jo? Vidíte krásný barevný snímek, ale tam jsou několik pásem a ty se obarví, aby vzniklo něco barevného, protože ten infračervený obor vlastně nevidíme. No a největší dělník, který dnes skončí, právě dnešního dne má být deaktivován. Nevím, jestli už tomu došlo nebo ne. Nesledovali jste někdo? Napsali, že to budou deaktivovat. No. Tak uvidíme. Spitzerův vesmírný dalekohled, Spitzer Space Telescope, největší dělník pro infračervený obor se zrcadlem o průměru 85 cm a je pojmenován po Lymanovi Spitzerovi, což je člověk, který celý život dělal fyziku plazmatu. Máme podle něj pojmenovánu Spitzerovu formuli pro vodivost i další záležitosti, ale který také byl jeden z těch snílků, kteří toužili mít dalekohled na oběžné dráze. A právě Lyman Spitzer je člověk, který sehnal peníze a dokázal prosadit stavbu Hubbleova dalekohledu a dovedl to až do konce k jeho vypuštění. A je proto velmi dobře, že i tento muž má svůj dalekohled, protože tím, že se zasloužil jako nikdo jiný o Hubbleův dalekohled, tak ten další trojinfračervený obor je jeho a nese jeho jméno, čili Spitzerův vesmírný dalekohled. Myslím, že je záměr i ta paralela těch dvou dalších slov, Hubble Space Telescope, to je ten, který on prosadil, a Spitzer Space Telescope je ten, který je trojinfračervený obor a je jeho. Takže start byl v roce 2003, Hubble 1990, připomínám, spektrální rozsah 3 až 180 mikrometrů, chlazení pod 5,5 Kelvinu, samozřejmě kapalným heliem, 360 litrů, tam bylo docela hodně,
startovací hmotnost 950 kg. A pokud dnes vidíte ty nejprofláklejší infračervené obrázky, tak pocházejí z 90% ze Spitzerova vesmírného dalekohledu. Je to dalekohled, který toho nafotil naprosto nejvíc. Jeho rozlišení, když porovnáte s IRASem nebo s ISem, je úplně bezprecedentně nejlepším. Potom další infračervený přístroj je dalekohled Herschel, který už není. A to je dalekohled, který patří Evropské kosmické agentuře a startoval na palubě nosné rakety Ariane 14. května 2009 spolu se sondou Planck. O Plancku jsme se už bavili. Planck je mikrovlnný obor a sledoval reliktní záření. A ta Ariane má dvě pozice, kam se dá umístit zařízení. Takže do jedné se umístil Herschel, do druhé Planck. Obě dvě sondy mířily do Lagrangeova bodu L2, kde je tedy to bez nějakého šumu mikrovlnného i infračerveného. A Herschel je pojmenován po Williamu Herschelovi samozřejmě, protože to je objevitel infračerveného záření a tento dalekohled byl pro infračervený obor. Jeho zrcadlo bylo celistvé o průměru 3,5 metru. Webův dalekohled bude segmentovaný, to už by se nedalo 6,5 metru do výzdu vesmíru. Že tohle bylo největší celistvé zrcadlo, které kdy ve vesmíru bylo. Že kdyby se vás v kopuli někdo zeptal, jaký největší dalekohled je ve vesmíru, tak to není Hubbleův dalekohled, ale je to Herschelův dalekohled. Hubble má průměr zrcadla 2,4 metru, Herschel 3,5 metru, to je největší dalekohled, který kdy vůbec byl ve vesmíru. A opět byl chlazený kapalným heliem jeho ohnisko, což znamenalo, že měl životnost 3 až 4 roky, kterou využil maximálně. Od roku 2009 fungoval do roku 2013. Samozřejmě to je problém těch přístrojů, které posíláme do Lagrangeova bodu L2. Jsou mnohem lepší, než co jsme kdy měli, ale nejsou tam možný žádný servisní mise, žádné doplňování kapalného helia, nic takového. Takže ty přístroje mají prostě konkrétní životnost a stejně tak daleko, že se Weba nebude na věky, na rozdíl od Hubble. No, ten taky není na věky, že jo, ale dá se tam něco udělat servisní misemi a Američané teď uvažují o dalších servisních misích nějakou soukromou společností, takže ten Hubble se asi bude udržovat dál. Ale to, co se posílá do L2, tak tam jsou bezprecedentně nejlepší snímky, protože tam nesvítí země v IR ani v mikrovlnách, ale za cenu teda, že to tam je jenom na krátkou dobu, 3-4 roky je životnost takovýchto zařízení. Byly tam i zařízení pořizující spektra, takže se ukázalo, že třeba v různých mlhovinách jsou spektrální čáry vodních čar. Je to docela drahý projekt, 1,1 miliardy euro. Jo. To je velmi drahé, protože uvědomte si, že za 2 miliardy euro square kilometer array my za 2 roky pořídíme 700 radioteleskopických antén. Jo. To je naprosto neporovnatelné. Tady to bylo velmi, velmi drahé. Díváme se na Herschel a pár snímků na závěr z Herschelu. Tohle je H2 oblast ionizovaného vodíku, 4300 světelných roků daleko. Je to fotografováno ve třech frekvenčních pásmech a pak je z toho udělal ten barevný obrázek. Snímek z roku 2010, po prvním roce provozu, taková bublina vyfouká vzniklou hvězdou. Myslím si, že všichni asi dobře znáte sloupy stvoření, což je ve vizuálním oboru z Hubble snímek M16, kde jsou takové ty přízračné sloupy a z toho odkapávající hvězdičky, tak Herschel pořídil obdobný snímek, ale úplně někde jinde v jednorožci molekulární mračno, ze kterého opět tady vidíme rodící se hvězdy, co prstíček, to rodící se hvězda a ty ostré linie, které tady jsou, ty jsou způsobeny fotoevaporací. To světlo těch vznikajících hvězd odfukuje ty drobné částečky prachu a ty těžší nechává a tím vznikají ty ostré hrany. Plyn je odfukován a nejlehčí částečky prachu
těžší zůstávají, že tohle je molekulární mračno rozeta a je to vlastně v infračerveném oboru něco velmi podobného jako ty sloupy stvořené ve vizuálním oboru. A toto je, mám pocit, poslední snímek mé prezentace. Vždy se dělaly animace, a možná jste je viděli, jak hvězda... Tak, musím telefon. Jak hvězda letí mezi hvězdným prostředím a chová se podobně jako loď. Jo. Loď, když půjde po moři, tak se před ní dělá ta příďová rázová vlna. No a podle výpočtu by hvězda měla dělat to samý. Před ní by měla vznikat taková čelní rázová vlna tím, jak letí daný mezihvězdným prostředím. Ale tohle to všechno byly numerické simulace a různé teorie. A poprvé to vyfotografoval právě infračervený dalekohled Herschel. Vy tady vidíte hvězdu. Je to konkrétně, myslím, jo, tady CV Leony ze souhvězdí Lva. A tady vidíte tu čelní rázovou vlnu. Že skutečně v tom infračerveném oboru bylo možné něco takového pořídit, což byste ve vizuálním oboru asi nikdy neudělali. Ale viděl jsem to na mnoha, třeba pokud znáte takovou tu animaci NASA, zrod hvězd v mlhovině Orionu, tak tam jsou ty rázový vlny krásně udělaný, ale je to udělaný počítačem. Toto je reálný snímek, skutečný snímek. No a já na konci každé přednášky vždycky využiju nějaký efekt Microsoftu. Dnešek Vaštovčík. Děkuji za pozornost. Myslím, že jste pochopili, proč jsem neudělal krátkovlný konec. Zjistil jsem, že to prostě nejde, tak to je jedný přednášky dát.